to jsem ráda, že jste tady všichni, protože tu mám pro vás něco důležitýho. Je to pro vás, pro všechny. Odteď už nikdo nebude pít tady z té miminovské flašky. Je to zakázaný. Nejste přece u žádný mimina, ne? Vemte si příklad ze mě. Já jsem z takovýhle flašky nikdy nepila. Přísahám, nikdy v životě. Emi, co to tady vykládáš? Samozřejmě, že jsi měla takovouhle flaštičku. Cože? Něco takového jsem teda neměla. Jenom vždycky kakao z hrnku. Já si na to pamatuju. No tak kakao z hrnku, to ne jako miminko. Nevěřím ti. Mami, ty mi lžeš, musíš to dokázat. No, tak se podívej na ty fotky. Tady jsi. Se mnou v nosítku a podívej, máš tady flaštičku. A tady s babičkou a s dědou a podívej, zase flaška. A tady s taťkou v autosedačce flaštička. No, to nemůže být pravda. Tyhle fotky jsou sfalšovaný, to je nějaký jiný dítě. Já přece nejsem mimino. Ale Emi, prosím tě, to jsou fotky, když jsi byla miminko. Tu flašičku jsi měla pořád sebou. Ne, já o tom nechci už nic slyšet. Jdu do školky. Co se to s ní děje? Příště ještě bude říkat, že se narodila v oblečení. To je pravda, měla jsem přesně tohle na sobě. Tak Emi, pojď, radši půjdeme do té školky. Každý byl přece jenom miminko. A taťka taky? A já taky? Doopravdy? A já budu tak velká jako vy? No, tak můžeš se klidně zeptat i paní učitelky, ta mě to potvrdí, co ti vyprávím. Tak, Emi, už jsme tady mamicovou dovnitř? Co to je za otázku? Samozřejmě, že ne, já nejsem žádný mimino, můžu jít dovnitř přece sama, nemusíš mě všude vodit. Tak si to hezky užij, Emi. Jo, a až budu příští rok 6, tak si našetřím peníze a vystěhuju se. Dobrý ráno. Ahoj, Emi, moje malá. Jak se máš? No ještě ty začínej. Já nejsem žádná malá. No, tak dobře. Já jsem se tě nechtěla dotknout. Emi, co se děje? Máš špatnou náladu? No tak to by člověk mohl říct, ale já nejsem žádný mimino a nemám žádnou flaštičku a nic. No tak z flašky byl každej. Někdy a já z ní piju ještě někdy pořád. Já mám moji flaštičku taky. Taťka pije kafe a já piju z mojí flašky mlíko. No Emo, tak jsi to slyšela. Flaštičky nejsou vůbec špatný. Ale vy to všechno používáte? Je to jenom pro mimina. No tak to a tam si člověk prostě může dát. No a já se taky někdy počůrám do postele, ale tu a tam jenom. No, to jsem možná řekla trochu nahlas. A to, ty se počuráváš. Ale děti, tomu se přece nesmějeme, to se může tu a tam stát. Děje se to skoro všem dětem ve vašem věku. No, promiň, že jsem ti to řekla, mně se to taky někdy stane. No, ale aspoň už nemáme žádný plenky. No, jediný Moris má plenky, ale to je ještě miminko. A ten tu jenom tak leží. No, Emo, ty jsi taky takhle dřív byla. A za chvilku, za pár měsíců, může Moris s vámi do bazénku. No, tak mamka říkala, že já jsem taky byla miminko. No, každý byl někdy miminko, Emi, i já. Počkej, zvoní telefon. Školka, sluníčko. Co prosím? Moje auto? Vy ho otahujete? Ale já jsem nezaparkovala špatně. No, počkejte, musím jen něco zařídit. Kam jde paní učitelka? Přece nás nemůže nechat samotný. Ona na nás má dávat pozor. Tak já na vás klidně pozor dám. Jsem tady nejstarší a nebojím se. No, tak můžeme Emu zvolit za novou učitelku. Jo, hurá! Tady něco smrdí. No tak já jsem to nebyla. Já taky ne. Ale teď to taky cítím. To je nechutný. No tak Emo, ty bys si měla zjistit, odkud to jde, možná to je ze záchodu. No, to je pravda, půjdu se podívat. Doufám, že to bude v pořádku, já vůbec nevím, co bych jinak dělala. Ne, tak záchod vypadá dobře. Já myslím, že to není záchod. Já myslím, že to jde tady odsaď. Podívám se ještě na ten druhý záchod. No, ten je taky v pořádku. Já myslím, že to je Moris.
Má asi plnou plenku. O ne, paní učitelka tady není, to je úplně nouzový případ. Musíme zavolat policii, já to hned udělám. A myslíte, že má něco v plence? No, Emo, ty musíš tu plenku vyměnit. Já to neumím a to je nechutný. Nemůžem si zahrát kamennůžky papír, kdo to udělá? Ne, ty to musíš udělat, ty jsi učitelka. Halo, to je policie. Tady je Izabel, volám ze školky Sluníčko. Máme tady plnou pleku. Izabel, přece nemůžeš jen tak zavolat policii, tohle není žádný nouzový případ. A Emma se o to už stará. Aha, tak promiňte, že jsem zavolala. Tak, počkej, ty a já, my to nějak zvládneme. A proč jsi si musel nadělat do té plenky zrovna teď? Budu ale potřebovat vaši pomoc. Přines madračku z tělocvičny a plenky z koupelny. A co mám dělat já, jak ti můžu pomoct? No, budeme potřebovat se zbavit té plenky co nejrychleji. Ty ji vezmeš a musíš ji rychle co nejrychleji vyhodit. Tak, já myslím, že jsme nachystali, ne? Tak, já teď začnu. Pozor. A to strašně smrdí, já to nevydržím. To je nechutný. A ta plenka je sundaná. Tak, děti, co to tady děláte? Ještě jsi tady. Co to tady děláte? Chtěli jste vyměnit Morrisovi jeho plenku? No, my už jsme začali, ale já to teda nechci dělat. No, ale myslím, že i tak se byla skvělá učitelka. No to je od tebe milý, Katko. Ale s plenkama nechci mít vůbec nic společného.